opakování, úsečka, měření, rýsování a porovnávání úseček. Podíváme se na cvičení první, přečteme si zadání. Zapište délku úsečky. Tak, nejdřív si zkontroluji, ano, všechny krajní body jsou srovnané na pravítku s nulou, takže jdu zapisovat. Tak, co tady máme? Tady mám odměřený 1 cm, no a 1 cm to je 10 malých milimetrů. Rovná se. Kolik milimetrů tady je? Takže 1 cm to je 10 mm, 2, 20, 21, 2, 3, 4, 5, 29. 29 mm a teď to zapíši jako centimetry. Milimetry, čili 2. Celé dokončené centimetry, 9 mm, zatím 29 mm, rovná se 2 cm, 9 mm. Co tady vidím, mám to změřit v centimetrech? Vidím, že je tady trojka, takže 3 cm, ale mám to převést na milimetry. 10, 20, 30 mm. Zkontroluji, mám to správně, podívám se ještě na další. Zase. Nuly jsou tam, kde mají být. Mám to spočítat nebo odečíst, změřit v milimetrech. 10, tady 5, 15 mm, čili to je 1 cm 5 mm. V centimetrech 2 cm rovná se 10 20 20 mm. V milimetrech, takže to je 10 25. 25 mm rovná se 2 cm 5 mm. Ještě se mrknu na řešení, mám to správně, no tak to se mně líbí, já si to ještě tady procvičím. Na list vedle pravítka přesouvejte listy se správnými délkami. Takže tady je 1, 2 cm a 5, 6, 7 mm. Tak to je tady přesně, takhle. Je to správně? Zeleně zasvítilo. Jdeme dál. 4 cm, 5, 6, 7, 8 mm. To tady nemám. Ale mám tady 48 mm. Ano, 4 cm, 8 mm je 48 mm. Výborně. Tady mám 2 cm. Tady je jeden. Hmm, tak to tady nemá. Ale mám tady milimetry. 2 cm rovná se 20 mm. Zasvítilo zeleně. Co dál? 3 cm 6 mm. To mám tady. Hnedka na začátku. Zase zelené. 13, 1 cm, 3 mm, 13 mm. Pozor, ať to nespletete s centimetrama. Takhle. Ještě, ještě něco zkusíme. Tak, 5 cm, 9 mm. Zase to je tady hnedka na kraji. Je to 9? Jo. Tady je ještě nabídka 8. 4 cm, 2 mm. Tady. Je, yeah, já jsem se překouk. To není 42 cm, to je 42, 4 cm, 2 mm, to je 42 mm. Takže tohle musí pryč a místo toho půjde tohle. Takhle. No vidíte to, hned tu dělám chybu. 2 cm, 5 mm. Tady, tak. A ještě jedno na procvičení, abych to uměl. 3 cm, 1 mm. To tady není. 31, jo, zase bych se překouk. 31 cm, 31 mm. Tak, fajn. Tak to by na prosvičování stačilo, no a vy si dodělejte tohleto cvičení. No a naučte se také pěkně převádět centimetry na milimetry a obráceně.